Ne, počkej. Počkej nahoru. Nech to, dobrý. Můžu? Jo. Točíš? Ještě ráno. Ale jak se raduje, vole. Jaro, teď můžu... Ještě ráno. Erika, pušte, Erika. Dělej, ještě, dělej. Musíme se kámoše. Čuna tu postel. Čuna ten stůl udělal. Jo? Narovnej mi to a skočím znova. Ne, počkej, Tak dělej. skoč! Až to Nech to narovnáš. dobrý. Ne, narovnat. Ne, zkus to. Ne, narovnejte to. Zkus to. Zkus to. Narovnat. Pojď, to dáš, dáš. Ne, to dáš. No, ne, dobrý. Zkus to. Ne, Ale nejde. Musí doprostřed musí. Ne, ale musí... Ale ty máš... Ne, musí skočit nohama na to. Jo, hej, Jaro, skoč sem do toho jako. Hej, ne, nedělej to. Jo, Pojď, pojď.